Dámy a pánové, dovolte, abych vás přivítal v Čiku na další sérii přednášek, především tady Martina Souška, známou osobnost. Jsme rádi, že jste přijali. Máme na to asi dvě hodiny, tak uděláme mezi tím nějakou krátkou přestávku. A tím vlastně zahajujeme celou sérii. Myslím, postavím přednášek tak, aby se o tom jachtingu dozvěděli maximum. Budeme to i natáčet, připravujeme teď nové stránky, nebo řekl bych starou nový, že Rendo, hb4.cz, a měli bychom to tam mít jak ty prezentace, to jsme se dovolili tady s Martinem, tak by nám to mohl poskytnout, to zveřejnit, tak i ten záznam z toho večera, tak aby jsme měli postupovat u těch všech večerů. Příští týden tady máme Michala Majera, takže všichni určitě se tady vítáni. Myslím, že tam je docela hodně lidí přihlášených. Předám vám slovo, půjď se do toho. Takže dobrý večer, bylo to, jak vás tady přivítal. Jsem tady místo Renka sehnal, nás něco vám se Renek sehnal, ten z nějakých určitých zdravotní dispozice není schopen se sem dostavit, nebo respektive do Belhat. Takže jsem byl... Nějaký úraz byl. Byl to nějaký úraz, ano. Takže jsem ho požádal, jestli bych tady tu přednášku neudělal. Takže já hned začnu. Základem založení závodních pravidel jachtingu je, doufám, všem známá tato knížka. Zvedněte ruce, kdo ji doma nemá. To konkrétní ne, zrovna jako starší. Takže taky nemáš, dobře, výborně. Takže pokud chcete skutečně závodit, tak bych doporučil tuto knížku pořídit nebo si stáhnout. Ty pravidla jsou k dispozici na svazových stránkách www.sailing.cz, kde v dokumentech najdete vlastně česko-anglickou verzi. Takže bez toho opravdu se asi neobejdete. Co je principem celé této knížky? Základní princip je, že se předpokládá od všech jachtařů, že na závodech se budou řídit pravidlama a předpokládá se zároveň i to, že jednají prioritně čestně. Jo, to není pravidla vznikly v Anglii, ale lidi prostě jsou důvěřivý osoby a věří tomu, že jak tak v zásadě nepodvádí, maximálně občas udělá nějakou chybu, ale určitě ne úmyslnou. Tak, základní pravidlo, které byste měli všichni znát na závodech, je pomoc v nebezpečí. To platí jak na Vltavě tady mezi malými lodičkama, tak samozřejmě o to víc pak na širém moři, případně oceánu. To znamená, jestli nějaká loď potřebuje poskytnout pomoc nouzi, tak vaší povinností je tu pomoc poskytnout. Za předpokladu, že jste toho schopni a neohrozíte tím svůj život, nebo respektive nebezpečí posádky a tak dále. Záchranné osobní prostředky. Zase, no to je, ty pravidla jsou zhrané jak na malé lodě, které jezdí ve flítech, tak pro námořníky. Námořní lodě mají ještě speciální ISF Regulation Offshore, kde je definováno, pro jakou kategorii moře, případně oceánu, tam by musí být vybavené nějakýma záchrannými prostředkama, ale to je spíš věc technická, o tom asi bude možná mluvit pak i v další přednáškách někdo víc. Takže v zásadě jde o to, abyste měli vždycky na lodi dostatek záchranných prostředků pro celou posádku. To znamená minimálně, v tom nejmenším případě jsou to vždycky vesty. Tak, čestné plachtění, to už je to, co jsem říkal o těch základních principech. Loď a její majitel musí závodit v souladu s uznávanými pravidly sportovního a čestného chování. To znamená nejenom, že lodě mezi sebou vyhybají tak, jak mají, ale samozřejmě do toho platí i to, že závodníci o sobě nepokřikují, než na sebe nadávky a podobně. Kdyby se tak stalo náhodou, tak tomu náleží pak diskvalifikace podle toho pravidla, kdy je to neškrtatelná diskvalifikace a následně ještě hlášení na disciplinární komisi Českého svazu jachtingu. Tak, rozhodnutí závodit. Loď je výhradně sama zodpovědná za rozhodnutí, zda se závodu zúčastní, anebo jestli v závodě bude pokračovat. Samozřejmě u více posádkových lodí tuto odpovědnost nese kapitán. Antidoping, tak ten bych ponechal, tady bych akorát maximálně upozornil na jednu věc, že i marihuana je zakázaná látka a může se vám stát na závody, že klidně přijede antidopingový výbor mezinárodní nebo i český, podle toho, kde se ten závod koná, a ty závodníci budou změřeni. Na druhou stranu, alkohol není zakázaná látka. Tam pak se s maximálně budete dohadovat se státní plavební správou, případně zákon kapitání a tak dále, na vodě podle zákonu toho konkrétního státu.
případně s pojištěnou, když způsobíte škodu a byli jste pod vlivem, ale jako rozhodčí vás a alkohol sankcionovat nemůžou. Tak a teď se dostáváme k základním pravidlům, kolem kterých se vlastně celý potkávání lodí točí. Na opačné větru základní pravidlo, loď na větru zprava, žlutá loď, musí poskytovat místo lodi na větru zleva, to je ta modrá loď. Podobný případ, akorát na zadní vítr. Takže opět loď na větru zprava, v tomhle případě modrá loď, má právo plavby na žlutou loď. Pravidlo 11, na stejné větru krytí. Takže Ačko jako návětrná loď musí vyhýbat lodi B, žluté, závětrný. Co je krytí? Já se tady vrátím. Úmyslně. Tak. Lodě jsou v krytí, pokud jedna z nich není zcela vpředu nebo zcela vzadu. Jo, to znamená, buď je varianta, že jsou lodě zcela vpředu, zcela vzadu, anebo tím, když nenastane tato situace, tak jsou v krytí. Takže tenhle ten případ značí, že právě jsou lodě v krytí, protože když protáhnete tadyhle čáru od toho zadku toho háčka, tak zasahuje Bčko, do té čáry zasahuje, tudíž tenhle ten moment jsou lodě v krytí. Je to docela důležitý, pak uvidíte proč, tohleto, jestli je v krytí nebo není. Ta samá situace, čára, Ačko v krytí, Bčko, samozřejmě tím pádem krytí taky. Zajímavá situace je tohle, přestože to vypadá, že každý jde úplně kam jinam, tak tím, že když protáhnete tadyhle čáry, tak z toho vychází, že ty lodě jsou opět v krytí. Pak existuje ještě tzv. Přenesené krytí, to znamená, že jestliže je krytí prostředkovaný B, tak loď A a C je krytí taky, že A a B jsou v krytí, B, C jsou v krytí a díky tomu je i A a C v krytí. Což je tato situace, když jedou třeba na zadní vítr, pak vedle sebe vlastně x lodí, tak je důležité vědět, že prostě kdy to krytí nastává a kdy ne. Ten samý případ, ten zadní vítr, to znamená, opět všechny lodě jsou v krytí. Pozor na to, tady, kdo se učil pravidla do roku 2012, tak tenhle ten případ by lodě v krytí nebyly. Od roku 2013 tenhle ta situace je změněna v pravidlech a ty lodě jsou v krytí. Že byla změněna definice krytí. Předtím bylo rozhodující, že museli být všechny na stejném větru, takže to od roku 2013, pokud jsou více jak 90 stupňů od větru, to znamená na boční vítr, zadoboční vítr a zadní vítr, tak všechny tyhle tři lodě jsou v krytí. Zase stejná situace, když se lodi blíže k bojce, opět čáry zapadají, takže jsou v krytí. Teď se vrátíme zpátky, že jsme byli v 11. Takže znovu opakuju, návětrná vždycky vyhýbá. Závětrná má právo plavby. Stejná situace zase na zadějáka, žlutá s právem plavby. Tak, a tady je situace, když krytí právě není, protože žlutá loď je zcela vpředu, od modré, která je zcela vzadu. Důležitý omezující pravidlo, když je loď v obratu, musí poskytovat místo všem ostatním lodím. V obratu je, když se popíšeme ty situace, co nefouká ze zhora, jo? Tak v pozici 1 je loď na větru zprava, v pozici 2 je loď ještě stále na větru zprava a teprve v momentě, kdy přeskočí směr ostře přímo proti větru a začne odpadat na ten nový kurz, to znamená na vítr zleva, tak tenhle ten letej žárově 45 stupňů, mohu záleží se na lodi, jakou má stupavost, tak tenhle ten je tenhle ten kvadrant, ten moment je předmětem toho pravidla 13. Může nastat situace, že obracejí dvě lodě vedle sebe. Dojde ke změně a najednou oba dva tam hodí obrat. To znamená, v tenhle moment ta, co je vpravo, má právo před tou, co je vlevo. Pak může nastat situace, kdy ty lodi jedou za sebou a začnou obě dvě točit. To znamená, pozice 1 je modrá zcela vpředu, pozice a žlutá zcela vzadu.
pozici 2, že krytí tam není žádný, tak modrá je zcela vpředu, stále přitom na větru zprava, a žlutá zcela vzadu na větru zprava. Jakmile začnou ostřit přesměr proti větru, tak se obě dostávají do situace, kdy jsou subjektem pravidla 13, to znamená v obratu, a potom ta loď, která točila vzadu, musí dávat právo plavby. Ta vpředu má právo. Tak, zabránění do tejku. Důležité pravidlo z důvodu toho, že zejména, jak vás tady vidím, většina z vás jezdí na velkých lodích. A tam samozřejmě každý dotek znamená poměrně veliký škody. To znamená, že loď s právem plavby, loď musí zabránit doteku s jinou, a to každá, jak s právem plavby, tak bez práva plavby. Ale pokud k tomu dotyku dojde a ten dotyk nezpůsobí škodu nebo zranění, tak loď s právem plavby je z tohohle porušení pravidla vyviněna. Což ale ovšem u těch velkých lodí bohužel je dost nemožný, že většinou té kolize tam nějaký dojde a škoda je považována jakékoliv snížení hodnoty lodě. To znamená, že i když tam upadne, řeknu blbě šekl, tak jako v ten moment už je to snížení hodnoty lodě. O zranění samozřejmě vůbec nebudu mluvit, tam je to jasné. Samozřejmě, co z toho plyne, že loď, která má právo plavby, jede, klasický příklad, pojedou dvě lodě, jeden na větru zleva, druhá na větru zprava, jsou na kolizním kurzu, samozřejmě tato loď je správně plavby v ten moment, většinou se na sebe řve a čeká se na to, jestli tato loď bude něco dělat. Ale v momentě, kdy je úplně jasné, zřejmé, že tato loď, která měla vyhýbat, nevyhýbá, tak v ten moment z těch pravidel vyplývá povinnost té lodi s právem plavby udělat všechno pro to, aby té strážce zabránila. Samozřejmě následně na to má právo protestovat a tu loď případně nechat diskvalifikovat z rozjížďky nebo aby dostal nějakou penalizaci nebo něco takového. Ale je prostě důležité vždycky řešit to, aby ty lodi pokud možno se nestřetly a řešilo se to následně až formou protestu na protestního řízení. A rozhodně není předmětem toho, aby jste dokázali to, že on vám nevyhnul to, že tu loď rozboříte. Ono třeba, když se dostane ve prostředí někde jadranu, když řeknu jenom jadranu, tak už to není nic moc dobrýho, že? Když ty lidi o sebe zajedou a jsou tam díry, jak když tam to odprpají. Tak, získání práva plavby. Tohle je omezení pro loď, která získá vlastně přičinění právo plavby, že zpočátku musí poskytnout té druhé lodi, která najednou musí vyhýbat, dostatek místa k vyhýbání. Příklad, třeba před startem, pozice 1, modrá loď, když má vyvlátou plachtu, ale je na kurzu, takže je na větru zprava, žlutá taky, modrá zcela předu, žlutá zcela vzadu. To znamená, v tomto momentě v pozici 1 má modrá právo. V momentě, kdy žlutá přijede do závětrného krytí, tak od momentu, kdy se dostala toho krytí, to znamená špička se dostane kam sem, tak je subjektem toho pravidla 15, získání práva plavby, a zpočátku musí poskytnout prostě tý modrý lodi čas na to reagovat, na tu situaci. Nemůže si, když bude v této pozici, už začít řvát, já jedu pod tebe, a ty už začni něco dělat. To samozřejmě tý modrý lodi nic neukládá. A v momentě, kdy prostě se změní ten stav, že tato loď bude závětrná, tak od toho momentu by tato loď měla začít vyhýbat. Vyhýbat samozřejmě může buď tím, že bude ostří, nebo že přitáhne plachty, odjede, klidně i přes startovní čáru. Startovní čára není překážkou, jo? Aby jsme... Proč si vyhýbat, nejsou na kolizním kurzu, ne? Jedou paralelně proti sobě. Jedou paralelně proti sobě, ale když jsme se bavili o pravidle 15, což je získání práva plavby. Já jsem bavil, říkal jsem o tom, že tato loď, když by se rozhodla v této pozici, dojede sem a teď najednou začne po tyhletí útočit, to znamená začne ostřit nahoru. Tak to ostření musí být tak pomalý, aby tato loď na to měla čas reagovat. Jo, to byla ta myšlenka. A ona ta 16 je podobná tomu, to znamená v momentě, kdy loď s právem plavby mění směr, tak zase musí mít ten směr tak, aby ta druhá loď na to mohla stihnout reagovat. Jo, to znamená, že nemůže, když bude závětrná, udělat tohle. A tato by měla čas vlastně nikam zmizet.
Na tohle to, zrovna změna směru a získání práva plavby jsou často situace, kdy dochází k tomu, že loď s právem plavby je nakonec diskvalifikovaná z rozvíčky. Do porušení pravidel. Jo, to znamená, že tahle ta situace, pravda, tady to jsou namalované ty lodi hodně blízko u sebe, ale to Včko, pokud začne měnit směr, tak musí opravdu měnit ten směr hodně, hodně pomalu, aby ten modrý měl ještě čas s tím něco provést. Tak, a kouzelné pravidlo, správný směr. Správný směr je takový směr, jakým by se loď dostala co nejrychleji do cíle, kdyby tam nebyly jiné lodě. To znamená, neznamená to, že vždycky přímo na bojku nebo přímo do cílové čáry nebo kamkoliv, ale je to, klidně ta loď má právo, když tam vidí poryv, to je situace, která se může velmi často nastat, může nastat právě třeba jak na Vltavě teda, tak i na moři, kdy máte proudy, tak a teď tady je silný proud a tady je slabý. To znamená, proto pro tu žlutou loď, kdyby tady ta modrá nebyla, tak je předpoklad, že by si jela do toho slabšího proudu, aby dokončila co nejrychleji bez vlivu na to, když tam jakoby nebyly ty jiné lodě. To znamená, že v této situaci ta modrá, nebo ta žlutá, není omezená jako tím správným směrem, protože může si sem pokračovat. Teď k tomu ještě správnému směru. Kdy je ta loď vůbec omezená tím správným směrem? Je to tehdy, jestliže se ta loď dostane do závětrného krytí, z pozice zcela vzadu. To znamená, že by tady byla situace 0, tak by byla ta žlutá někde v pozici zcela vzadu, určitý modrý, následně byla z nějakého důvodu rychlejší, to znamená, dojela do závětrného krytí, a protože se tak stalo, tak podle definice správného směru, v ten moment je tímto pravidlem omezena. Jo, a potom, jak říkám, v ten moment ona musí přemýšlet, když bude chtít jet sem, tak jestli vlastně může, anebo nemůže, když bude, dejme tomu, bojka někde tady. Jo, takže v rámci protestu pak ona by říkala, já jsem si jel tady do slabšího proudu, a samozřejmě v ten moment, když to dostatečně obhájí, tak protestní komise by to měla uznat, a i tenhle ten směr, vlastně on jede jakoby úplně někam jinam, než na tu značku, tak by byl správný. Rozumí tady tomu někdo? Teda respektive. Nikdo. Bohužel tohle to jsou pravidla poměrně složitý. Takže ještě jedno takové upozornění. Loď nemá před svým startovním znamením správný směr. To znamená, že když tady ta situace nastane, někdy rozmezí přípravního znamení a startovního znamení, tak žádný správný směr pro žádnou loď neexistuje. To znamená, platí základní pravidla, návětrnej, závětrnej, celá přehoď, celá vzadu, na větru zleva, na větru zprava. Takže teda v tom případě má přednost. Vždycky, pokud se jedná k tomu pravidlu 17, tak vždycky platí, jako prioritně se to řídí těma pravidlama základníma. To znamená, že modrá, i když tato, kdyby tadyhle to nebylo, ten slabý směr, tak se prioritně bude posuzovat to, že žlutá loď je závětrná, modrá návětrná. Ale samozřejmě ta modrá loď začne vyhýbat a posádka má, samozřejmě začne přemýšlet okamžitě, tam kam ona žene, má na to právo, není on omezený tou 17. A v momentě, kdy dojde k názoru, že jede někam, kam neměl, ten žlutý, tak samozřejmě zvolá protest. Jo, ale prioritou je vždycky, nemůžete říct, já ti neuhnu, protože ty jedeš někam do kytek, takže návětrná vyhýbá, vždycky. A pak následně případně má právo protestovat na to, že loď porušila správný směr. Značky. Důležitá věc a dost nebezpečná zime, a zase, když řeknu na moři. Můžu ještě, jenom jako propozice, že za nějakých okolností, tak když mě někdo vytlačuje někam úplně mimo hru, tak by to neměl dělat. Ano. Ano, to je to omezení toho 17. Může nastat situace, že ty budeš vyhýbat a přesto budeš na něj protestovat, protože on to dělá neoprávně. Ale musí naplnit tu definici toho správného směru, takže to je tady, jestliže se loď zcela vzadu dostala do závětrné okrytí lodě na stejném větru, ve vzdálenosti méně než dvě délky svého trupu, nesmí po dobu, kdy zůstává v této vzdálenosti na stejném větru a v krytí, plout nad svůj správný směr. A pokud tak učiní, musí neprodleně plout za záď této lodě,
A toto pravidlo neplatí, jestliže krytí začne, když je na větra, ale povinná vidíma pole 13. To už je až příliš složitý teďko, no my jsme tady rozumíjeli, ale důležitý je, že prostě ta leta loď, pokud sem bude chtít plout, tak vlastně se dá říct, že tuhle loď by měla nechat projet před sebe a jet za jejich záč a neumezovat s tu modrou. Už tomu rozumíme? Tak. Startovní čára a pravidlo 18. Pravidlo 18 řeší, pravidlo 18 řeší objíždění značek. Založení loď závodní komise na startovním čáře je značkou. To znamená, že ale to zase pouze v případě, že lodě se chystají startovat. To znamená, že když bude dáno přípravný znamení, tady bude foukat nějaký 2-3 metry a příklad a ty lodě prostě pomalinku se šinou k té lodi startovní, tak dokud nehodlají startovat, to znamená, že potenciálně by chtěli udělat tohle hned a odjet, tak pro ty lodě, pro tyhle ty, tato loď startovní není překážkou, teda je překážkou a není značkou. Co z toho plyne? Že pokud je tohleto překážka, tak modrá loď si má právo zvolat o místo, aby tady proplula na žlutou loď. Když se lodě budou chystat startovat, to znamená, že už bude, já nevím, 10 vteřin do startu, ale záleží, jako ono nikde není napsáno, od kolika vteřin to je, jo. To prostě je na posouzení za prvé těch rozhodčích a za druhý na té situaci, to znamená, jaký jsou to lodě, jakou rychlostí jedou, jak je silný vítr a tak dále, tak v ten moment už je tohleto značka a v ten moment modrá loď nemá právo tady si volat o místo, aby tady mohla projet. Dost často se dostává, že tady se takhle nahrnou lodě sem někam, a pak to zkoušej, že přesně tady se rozjedou a zkoušej se tady nacpat takhle do startu. Na 90% jim to většinou nevyjde. Protože tady nějaký vlčák tady stojí, čeká a když se blíží ta startovní to, tak tady to rozjede a takhle to tady zavře. A tyhle ty všechny lodě v ten moment nemají kam. Pak to končí jako na Jadranu, když nám tady vrazili do startovní lodě. Že? A málem nám jsem dali stěžení, takže... Takže na tohleto pozor a jako doporučuju, ani ta pozice té lodi A, ani B, zrovna při momentě startu, když by tady bylo nějaký 15 vteřin do startu a bylo to opravdu nějaký blízkosti té startovní lodě, tak tady startovat je to opravdu na houby. Je to nebezpečný, předpoklad, když tady bude chumel lodí, tak nakonec buď to tady vyvlejete, nebo tady budete muset vyvostřit, tady si to uděláte kolečko a nakonec budete startovat někde z nějaký 20. řady. Nejlepší je stát tady, anebo tadyhle si čekat na ten čas, tak, abych věděl, že když mi sem začnou najíždět ty lodě, tak přitáhnu plachtu a hlavně začnu hodně moc řvát, že je sem nepustím. Ona psychologie řvaní samozřejmě funguje, protože oni se pak ty kapitáni taky leknou, když tam někdo opravdu řve, že jako ho tam nepustí a začne včas něco dělat. Většinou buď teda odpadne, když tam je místo takhle dolů, anebo v nejhorším případě to dopadne tak, že vyjedou na hodě. Případně tady chytějí kotvu, jo. Ale tak to je další věc. Takže opravdu, jako tady je pozice pro tu loď, která jakoby chce takticky startovat úplně nejlépe. Co mě záží ještě, jak je postavená čára, jestli měl přijít startovat úplně od bojky, jo. Ale to řeším tyto situaci tady u té startovní lodi. Tak. 18 je nejdelší pravidlo, samozřejmě v závodních pravidlech je, pokud se týká potkávání lodí. Takže pravidlo 18 platí mezi loděmi, když je pod nich vyžadováno minout značku stejnou stranou, a jestliže alespoň jedna z nich je v zóně. Zóna je od té značky tvořená dílkama lodě. Standardně, respektive už dneska to ani nejde, jsou to 3 dílky té lodě. Výjimkou je, kdybyste jeli nějaký match racing nebo team racing, tak tam pak je to dvoudílková zóna. Nicméně platí mezi loděmi na opačném větru při křižování proti větru. To znamená, že když se blíží k navětrní značce a jedna jede na větru zleva, druhá na větru zprava, tak žádná zóna nefunguje tam prostě v ten moment. Mezi loděmi na opačném větru, když správný směr označí pro jednu z nich je, ale ne pro obě, je obrátit. To pak si ukážeme, myslím tam nějaký obrázek. Mezi lodí přibližující se ke značce a lodí, která ji opouští. To znamená, že jedna, která už otočila tu značku,
a druhá, která teprve jede k otočení té značky, tak vlastně v ten moment samozřejmě už 18 neplatí. Tam už mezi nimi platí klasický pravidla zase návětrnej, závětrnej, nebo na větru zleva, na větru zprava. A mezi loděmi přivízíme značky, který opouští, a jestliže značka souvislou překážkou, v tomto případě platí pravidlo 19. Souvislá překážka je příklad, když pojedete po Vltavě a budete se blížit ke břehu. Tak to je souvislá překážka. Poskytnutí místa u značky. Když jsou lodě v krytí, musí vnější loď poskytnout vnitřní lodi místo u značky, pokud se neoplatí pravidlo 18.2b. Tak, a nejdřív ukážu, co to je vlastně, to je nějaký ukázek, a pak se vrátím. Jo, to znamená situace, tady je značka, tady je namalovaná ta zóna. Bohužel na té lodě tu zónu vám tam nikdo nenamaluje. Vápnem to tam sypat rozhodčí nebudou, protože ona se pak se to tak trošku mění potom. Takže opravdu je to na Vltavě. A je to samozřejmě pak i na posouzení rozhodčí v případě protestu, jak to bylo. Proto se ke značkám staví vlastně většinou loď rozhodčích, která to řeší přímo na oči prostě rovnou ten konkrétní situaci, že pak když se to maluje jenom na papíry nebo se hraje s vodičkama na stole dodatečně, tak je to většinou tvrzení proti tvrzení a strašně blbě se to prokazuje. Takže z této situaci samozřejmě, jak jsme si řekli, obě dvě lodě jsou v krytí, přestože jsou na opačné větru, a vzhledem k tomu, že jsou v zóně, ke značce, kterou obě dvě lodi musí obeplout takhle, to zná stejnou stranou nebo stejným bokem, tak tato loď je vnitřní a tato loď je vnější. Z toho vyplývá, že žlutá B má právo na místo u otočení té značky. Všem jasný? No protože je, když se obeplouvá takhle, tak jede vlastně jakoby víc do toho vnitřní části, kde, jak se točí to značka. Jako definice točí vnitřní úplně jako oči asi tak. To tam namalovaný není nikde, jo? To je pravidla. Je to akorát, vychází to z té definice, vychází to z definice, jako kde, co je vnitřní a co je vnější loď. Jo, tady je zase obrázek podobnej. Tady je akorát, že ta značka se otáčí pravobokem. Takže tím, že stačí, že jedna je v zóně, tohle je mimo zónu, tak už ten moment platí pravidlo 18, kdy v ten moment je modrá vnitřní a žlutá je vnější. To znamená, že... krytí. No, to je namalovaný blbě, že to není krytí. Aha, sorry, já jsem koukal z boku, tak mě to vidíme jako krytí. Takže teď řekněme si, že jsou v krytí, jo? A pak budu říkat... takže v tenhle moment, jak jsem říkal, tato loď to nemůže tadyhle hloznout, a tadyhle tí modrý lodi zavřít. Samozřejmě, když by ta loď byla, já nevím, řeknu, to by byla nějaká genakrová loď, která bude rychlá, a tahle z nějakého důvodu je pomalejší, třeba je to typově menší loď, jede třeba jenom na spinnaker, tak je to na zvážení taktický tý žlutý lodě, pokud by to ta posádka stihla, že to halzne a tadyhle to profrčí, tak samozřejmě právo na to má, ale nesmí omezit tu modrou loď. Jo, jinak v tomto momentě. Ona, když začne halzovat, tak ji dostane do... Ona v momentě, kdy bude halzovat, tak by to krytí nastalo, jo, takže... Že by se natočila ten zadek, vlastně, když se natočil takhle, tak to krytí by tam nastalo, takže... Tak. Tady jsou krytí. Jo. Takže zase stejná situace, tady ta Bčko, to tmavá loď, má právo plavby vlastně na Ačko. Takže to Ačko by vlastně mělo tady... Zase, když bude rychlejší, tak to provede. Když nebude, tak by mělo tady odpadnout a nechat tady dostatek místa tomu obeplutí té značky. Bacha na jednu věc, to místo, který tady je potřeba poskytnout, není jenom to, aby se tam vešla šířka lodě. Ale tahle ta loď samozřejmě bude halzovat. To znamená, že tam přiletí ráhno. To znamená, tam si tolik místa, aby tahle ta, když halzne, potom tady vzhledí místo někde, tak aby tím ráhnem nebouchla do té bílý Ačka. Jo, takže ne, že tam je to 2 metry široká loď, nechám tam 20 a myslím si, že jsem tam poskytnul dost místa. Jo, opravdu je lepší a ono je to i taktičnější pro to Ačko. V tomhle momentě, když jako vidí, že prostě tam tahle loď dojede, tak odpadnout, tahle se nadspe sem a tahle to tady halzne a veme to tak, aby tadyhle pak něco nejtěsnějším vlastně kurzem minula tu bojku. Když pojede, těsně... To Bčko to nesmí takhle otáčet zase.
No to Bčko... Nesmí dělat tak tyto rány, nesmí si nadjet. To Bčko může udělat to, aby samozřejmě ona nemusí jet úplně k bojce, to Bčko, prosím tě. No to jo. Jo, jako Halzuer nebo to Bčko má nárok na takový místo, aby takticky obeplo tu značku. To znamená, jo. Takže ho může hnát. Jako ne, no on bacha, on ho nesmí vyhnat z té zóny, že jo? Kdyby ho vyhnal z té zóny, tak se změní úplně všechny pravidla, bavíme se úplně o čem jiným, jo? Ten moment. No ale pak má vítr zprava, takže Bčko by ho mohlo hnát ze zóny pak i když zase správnej kus. Tam zase teď, a zase jsme, a to je ono, to je přesně ten důvod, je tam správnej směr, nebo není tam správnej směr. Jo, protože jestli tahle ta loď přijela z pozice zcela vzadu, to znamená, že oni tadyhle se jedině se takhle potkávají někde z nějaký velký vzdálenosti. Takže kolikrát ani nevíte potom, jestli vlastně je nebo není. Jestli není ta 17, ten správný směr platí. Tak ale jako samozřejmě, kdyby tahle ta nebyla omezena správným směrem, tak tahle tak tady může jet kam chce. Pokud je omezena správným směrem, tak má nárok na taktický obeplutí značky. To znamená, ale že samozřejmě ne, že vyjede, že tady bude táhnout někam tady takhle dopryč. Ale může si tadyhle samozřejmě jako cukrovým kormidlem, aby to tadyhle mohlo vzít ostřed. Může. To je nějaká novinka? Ne. To platilo vždycky to bylo. To platilo vždycky. Dobře, že se tam to musí dobu otočit a že tam na tom ztratí. Ne. Tam jako to v těch definicích nikdy nemáš, tohle tu situaci, že bys to měl takhle popsaný. Jo. Tam je to vždycky, že musí otočit tak, aby z jachterskou dovedností bezpečně tu značku minulo. Jo, a z toho vyplývá, že bezpečně a takticky, to znamená, že není to, že se tadyhle ona nadspá a tadyhle nikdy teprve bude hlazovat a tenhle ten jíl tadyhle frejt fikne. Jo, ale nesmí si takhle nadjet, aby to prostě těsně minula tou. Věř tomu, že vždycky toto Bčko obhájí. Když řekne, že z důvodu bezpečnosti prostě on tam nemohl v tenhle ještě hlazovat. Jo, znamená, je lepší, než vymýšlet tohle, tak udělat to, co jsem říkal, tadyhle z toho a pak to fiknou. A většinou potom, když to Bčko opravdu udělá chyba, nadspe se hodně k té bojce, tak skončí někde tady. A to Ačko, když to si nedejde takhle, tak jde rovnou, dostane se nad něj. Jo? Tak, a teď tady je pomůcka pro rozhodčí, ale i pro závodníky, že jestliže je důvodná pochybnost o tom, zda loď včas získala nebo přerušila klití, musí se předpokládat, že se tak nestalo. To znamená, že jestli dotaz, jestli nastalo včas krytí a neprokáže se to, tak z toho vyplývá, že nenastalo. A obrácím, když se bude posuzovat otázka, jestli bylo včas přerušeno krytí a zase se to nepovede prokázat, že to bude tvrzení proti tvrzení, tak se předpokládá, že to krytí nebylo přerušeno. Jo, to je vlastně pomůcka, že to tam je dodaný, sice už 8 let tohleto, ale předtím podle starých pravidel to dopadlo tak, že vlastně rozhodčí nemohli nic posoudit, že vlastně nebylo z toho schopný. Když to bylo opravdu dvě lodě bez svědku, bez ničeho, tak vlastně to bylo na patu a proto se zamítnul, že se nedá rozhodnout. Jo, když to pomocí tohoto pravidla, tohle ustanovení, už je rozhodčí vlastně je schopen z toho vždycky vybruslit. A nějak rozhodnout ten protest. Když se vrátí zpátky, tak se loď B, když se tam se nadarmo nocí ved spát a není přesvědčivá v tom podezení, že získá krytí, tak... No kdyby Ačko umluvilo doprava a přerušilo krytí teda. To znamená... No tam je problém, že on by to musel udělat, ale předtím, než vyjde tady do té zóny. Už je v zóně, ale... Jo, kdyby měl tu špičku ještě tady a cuknul, no. To znamená, že by z tohle toho udělal tohle. No. Tak samozřejmě je jen, a pak zase vyostřil zpátky do té zóny, tak mu, nebo jakoby takhle projede do té zóny a pak bude ostřit, tak samozřejmě Bčko má smluvu. To je taky varianta taktická, co by mohlo do toho Ačku udělat, jenom aby vlastně tohle to vyhnalo od té bojky. To se zase nedohodnou na výluce na zóně. To je otázka protestu asi. To je tak zase otázka protestu a posouzení, že zase tady někde bude stát nejspíš motorový člun, který bude koukat a bude to posouzovat nerozhodčí. Ale ten protestu má vlastně podle toho, co jsi říkal, tří karty to Bčko, ne, protože je obtížně prokazatelný, jestli to krytí bylo nebo ne. No tak zase z té pomocné věty, z té pomocné věty, jestliže, když vemu tohle, tak jestliže vedu pochybnost o tom, jestli tam to krytí nastalo nebo ne, tak se bude posuzovat podle této věty, že nenastalo. Takže naopak to Bčko by mělo v tomto moment smůlu. Jo, ale zase říkám, je nebezpečí toho, nebo většinou proto se tam snaží rozhodčí strčit nějakou loď, aby to bylo schopná posoudit. Jo.
když se jezdí klasicky jenom na bojky, mezi bojkama, tak většinou tam vždycky stojí nějaký gumák nebo něco, který vlastně se postaví do pozice, aby přesně viděl na ten moment, kdy vlastně vzniká ta zóna. A pak už si prostě do diktafonu rozhodčí akorát hlásej posouzení podle sebe a pak to skončí tak, že na tom protestu vám to akorát pustí ten rozhodčí z toho diktafonu. Takže. Tak, to bude přesně zóně. Jo. Tohleto situace nastává, ale nejčastěji nastává teda v momentě, kdy se točí bojka pravobokem, protože když se točí levobokem, tak tam stejně pak nakonec platí konečnou zatvění pravidla. Takže, obracení zóně. Jestliže loď v zóně překročí směr proti větru a je poté na stejném větru jako loď, která dosahuje značky bez obratu, potom neplatí mezi nimi to předtím, co bylo, to znamená vnitřní vnější, ale loď, která změnila bok, nesmí donutit druhou loď platit na směr ostře proti větru, aby zabránila kontaktu, anebo bránit druhé lodi v obeplutí značky požadovanou stranou. A dále musí poskytnout místo u značky, jestliže druhá loď učiní z toho vnitřní krytí. To znamená, že to tady ukážu. Tak tahle ta jede ke značce, nemění kurz v zóně. Není v obratu v zóně. Žlutá loď přijela do zóny a dělá v ní obrat. To znamená, že v momentě, kdy tato loď bude dostatečně rychlá, tak vlastně ta žlutá vždycky musí otočit kousek nad tím, aby tohle ta modrá se tam dostala. Já to říkám hodně zjednodušeně, protože ono by se o tom, zrovna o těch situacích by se dalo bavit ještě zítra, jo. Že pak jsou k tomu ještě nějaké hizy a další věci. Ale tohle to jsou jakoby to základní, jo. To znamená, že tahle ta loď prostě tady u té značky má právo, anebo situace, co bylo tam v tom prvním bodě, když to tadyhle hodí hned u té značky, tak nesmí donutit tu modrou, aby musela jet ostřejt, než ostře proti větru. To znamená, ne postavit ji proti větru, ale jenom tak, aby je nejvíc možná stoupat. Pokud tohle to zvládne, tak samozřejmě neporušila pravidla. Jo, ale pokud tato loď bude muset zabránit tomu tak, že vlastně vyvostří, že se jí proklepne kosatka nebo gena, tak je to chyba té žluté lodě, že otočila prostě pozdě. Jo, takže tady pak je samozřejmě řešení, že radši přejede před tou modrou a otočí to nad ní. Tak, tady se zase dostáváme k situaci, když ono u těch velkých lodí asi moc často na halzovací bojky nejezdíte, že tam se většinou jezdí jako nahoru dolů, ale může to nastat, záleží, jak je postavená trať, tak pokud musí loď s vnitřním krytím a právě plavby u značky přehodit, aby plula svým správným směrem, nesmí před přehozením plout dále od značky, než je pro plavbu tímto směrem potřeba. To znamená, jo, a toto pravidlo neplatí v případě bran. To znamená, že jestliže je brána, což dost často se staví v poslední době, že to je z důvodu bezpečnosti, že ty lodi mají možnost vlastně si vybrat jednu nebo druhou stranu té brány, kudy projedou, tak tam v tom případě tohleto neplatí, jo. Ale jinak situace je takováhle. Situace. Jednička. Žlutá zcela vpředu, modrá zcela vzadu, obě dvě na větru zprava. Takže v tenhle moment žlutá s právem plavby. Modrá byla z nějakého dobu rychlejší, dostala se do závětrního krytí, méně jak dvě délky lodě od té žlutý. To znamená, tahle loď má právo plavby, jako modrá loď, jako závětrná, ale je omezená správným směrem. Samozřejmě žlutá, to je ta samá situace, co jsem předtím říkal, žlutá musí v tomhle vždycky vyhýbat a maximálně posoudit, jestli ta modrá neporušuje to pravidlo správného směru. Pokračují k bojce a tady někde je hluboko daleko nějaká bojka, takže správný směr pro tu modrou loď samozřejmě je halzovat v ten moment. Tak v ten moment musí tady odhalzovat, jak je to vlastně co nejrychleji možné, to znamená nemůže tadyhle odsaď tu žlutou hnát někam pryč. Kdyby ta situace nastala obráceně, že by ta modrá byla v pozici jedna někde tady, žlutá by ji dohnala a vyjela jí do návětří, tak samozřejmě jenom na posouzení té modré lodě, jestli tady bude halzovat, anebo z nějakého důvodu pojede tady takhle třeba někam pryč. Rozumíme? Z nějakého důvodu, abych žlutou... Z důvodu toho, že... Třeba, aby si ji někam dostal, kam ji potřebuješ dostat, jo? Jo.
Prostě z taktických důvodů. Jo. Místo jako vyplouvání překážky. Pravidlo 19 platí mezi loděmi. Překážky výjima případu, kdy je překážka i značkou, kterou mají lodě vyplouvat stejnou stranou. Nicméně u souvislé překážky platí pravidlo 19 vždycky. A 18 neplatí. To už jsme se tady na začátku říkali. A je to nějaký obrázek k tomu? Tohle obrázek to je... Aha. Tak zpátky. Tak. Poskytnutí místa u překážky. Loď s právem plavby si může zvolit, jak, kterou stranou vypluje tu překážku. Když se lodě vpytí, musí vnější loď poskytnout vnitřní lodi místo mezi ní a překážkou. Leda, že by od okamžiku vzniku krytí, tak nebyla schopna učinit. Co to znamená? Pojedou dvě lodě, které míří k nějaký překážce, která tady prostě takhle je nějaká překážka. Dvě lodě míří k ní a tadyhle prostě řeší mezi sebou pravidla. A tadyhle vlítne nějaká třetí loď, která je výrazně rychlejší a dostane se s nima do krytí. Ale už je v ten moment, když tohle to udělá, jasný, že ty dvě lodě prostě nemají šanci tomu zabránit té situaci. A nejsou schopní vlastně týhletý třetí výrazně rychlejší lodi jakkoliv vlastně poskytnout to místo u té překážky. V ten moment samozřejmě tahle ta rychlá loď na to, aby tam vjela, nemá právo. Tak. Může nastat situace, že lodě se blíží na stejném větru, zase použiju tady dotavu, kdy máte kdyby tam takhle břeh, a teď dvě lodě jedou proti větru takhle. Jedou a kdyby furt jeli, tak samozřejmě to skončí tak, že jedou na břeh. Tak ta vnitřní vlastně, co je u té překážky, má právo zvolat takzvané místo k obratu. Upozorňuju, že to je tohleto slovo tam je přímo doslovně takhle napsané. To znamená žádný volání stylu hej, uhni, nebo něco takového. Musí tam být místo k obratu. V ten moment loď, na kterou je voláno, může udělat pouze dvě věci. Buď zvolá obrať ty, zase definice z pravidel slovní. V ten moment samozřejmě ta druhá loď musí okamžitě otočit. A ta, která zvolá obrať ty, se jí musí vyhnout. Druhý případ je, když na ní někdo zvolá místo k obratu, tak ta, na koho je voláno, na nic neodpovídá a flatne tam okamžitě obrat. Upozorňuji ještě na jednu věc. Když by někdo nejezdil fair podle pravidel, a stalo by se, že byste byli veprostřed oceánu a uslyšíte najednou, že na vás někdo volá místo k obratu, tak přesto, že si budete myslet, že to je totální hovadina, že tam nemůže nic být, tak jste povinni buď otočit, nebo zvolat. Obrať ty. Jakmile se řeší tato situace, tak můžete posoudit a zvážit, jestli ta loď nezvolala neoprávněně. Pokud by to bylo opravdu veprostřed oceánu, kde není opravdu žádná překážka, nebo vlastně dělal to jenom z důvodu, aby vás dostal do toho obratu, tak je to úmyslné porušení pravidel, pravidlo 2 plus 69 a je to na správní trest a na vyhození z rozlíčky a na všechno. Jo, ale nemůžete řešit, když tam máš ještě místo, já ještě točit nebudu. Jo, v tom je to chyba té lodi, na kterou je voláno. Tak, tady jsou ty odezvy, to je teď, co jsem říkal. Samozřejmě může nastat situace, že k tomu břehu nepojedou dvě lodě, ale pojedou třeba tři lodi nebo čtyři lodi. Nad sebou vlastně pojedou takhle a teď se takhle bude šinout tomu břehu. Tak samozřejmě v ten moment to je pinkání jeden na druhýho. Zvoláte nejbližší překážky, v ten moment volá ten radním. Místo k obratu a pak zároveň ten poslední. Okamžitě otočí, tyhle ty začnou točit nebo si zvolej na sebe obrať ty a pak se tam musí nějak vejít. Samozřejmě musíš posoudit, zase když budete třeba v Chorvatsku s velkou lodí nebo kdekoliv jinde na moři a víte, jaký máte ponor a víte, že tam jsou ty kýle, jsou na těch závodních lodí prostě hluboký, tak samozřejmě tohoto zvolání
vám může připadat úplně nesmyslný od té lodě, která co nejvíc se blíží k tomu břehu, ale ono tam už možná vidí na budíkách, že už tam má 3 metry hloubky, podle mapy jasný, že se to tam bude zvyšovat, tak samozřejmě pak je účelný, aby ta loď, která se tam blíží, volala včas. Jo, samozřejmě není dobrý, když se tam napálí do toho a pak říká obrat, jo. To jako není. Tak. Můžu se zeptat? Ano. U horní bojky, když na mě zakřičí přede mnou místo k obratu, to může? Horní bojka není překážka. Je to bojka. No. Jak jsi říkal, že u toho oceánu, když někdo zařve místo k obratu, tak tam musí být nějaká překážka. Jde o to, že se řeší překážka, ale na druhou stranu samozřejmě, jestliže platí i na té horní bojce, pokud by tam zvolal někdo místo k obratu, tak se to bude stejně nezměnit jiného, než tam ten obrat vláknout. A pak teda protestovat. Jo, že prostě tam neposuzuje se, že tam jde o to, že ty nikdy nevíš, co tam je. I u té návětrné bojky se může nastat situace, nevím, teď budou tam převrácený 4 lodě, na menší, kdy vlastně je jasný, že on už nemá kudy projet, to znamená jediný pro něj vlastně vyhnutí se té překážky je zvolání místa k obratu a ty tam třeba nevidíš pod ty plachty jeho. Protože samozřejmě ty otočíš a pak se podíváš, nic tam nebylo, bůh, protest, že jo. Tak, zproštění viny, to znamená, tady se to týká zejména dotyku se značkou, pokud loď se dotkne značky z důvodu chyby druhé lodě a je to rozhodnuto protestem, že ta druhá loď porušila pravidla, tak ten, kdo měl dotek se značkou, tak je z toho vyviněný. Samozřejmě obecně důležitý říct, že existují tzv. Alternativní tresty. Ve všech závodech nebo to jsou vlastně v plavkých směsích popsané nějak ten alternativní trest, že standardně vychází z pravidel 720 stupňů. Jsou zejména na námořkách nebo i na katamaránech, že tam ta manévrovatelnost je výrazně stížená, se dává do plavkých směsnic, že alternativním testem je otáčka 360. Já to znamená, že pokud by došlo k situaci, že vy doženete druhýho, třeba u té závětrné bojky, že mu nedáte dostatek místa a on ťukne kvůli tomu bojku, tak ten, co mu měl poskytnout dostatek místa, tak jede, tak samozřejmě uzná trest, otočí si 360, že za bojku je vždycky 360, za všechno ostatní je 720. A v ten moment samozřejmě ten, kdo se dotknul bojky, tak by měl teda protestovat nebo otočit taky. Jo? Ale je to vyviněný, po tom případě protestu je to vyviněný, že netočil. Tak, co je tohle? Skutečím, kde jsou pojít zápis. Jo, to je docela důležitý. Pokud loď couvá, třeba před startem, že budete z nějakého důvodu zkoušet z lodí couvat, že jste, si myslíte, že jste přejeli přes čáru, potřebujete se zasunout zpátky do jakoby pod čaru, tak loď, která couvá, nemá právo plavby. Bez vlivu na to, kde má plachty. Další, kdy nemá vůbec žádný práva, je v momentě, kdy loď pod svým startovním znamením pluje směrem před startovní straně startovní čáry. To znamená například startu, loď je buď vysílačkou, je přímo ohlášeno, že loď 15 byla přes čáru, to znamená, ta se rozhodne v tom chumlu se vrátit zpátky a napravit tu chybu, tak ale při tom vracení nemá vůbec žádný práva. Jo, což jako dost často vidím na těch regatách v Chorvatsku, že jako na loď se zavolá, že v plavkých směsích je napsáno, že bude oznámeno rádiem porušení pravidla toho předčasného startu. A ona to tam flákne, rovno začne odpadat, začne tam dělat kolečko mezi ty další lodi, který vlastně startují něco později. Tak v ten moment je naprosto bez práva. Dokud se celá neschová pod tu čáru. No to znamená, napraví tu chybu startovní chyby. V momentě, kdy se schová celá, tak se tohleto omezení padá a platí klasický zase pravidla. Když za ní jede chumel lodí, ona potřebuje zpomalit, tak nesmí ani zpomalit. Zpomalit může. Ale za ní jede prostě... Za ní jede chumel, takže tam varianta je, buď že teda vypustí plachty,
No. A nechá to kolem sebe projet. Když vidí, že prostě těsně za ní jsou nějaký lodě, no, no, no. Tak to vypustí a prostě nechá je kolem sebe projet a udělá si tam místo a vlastně se vrátí. Nebo začne, když tam je víc místa, tak začne odpadat, tím ona zrychlí a dostane se tam taky. Nebo udělá obrát, když to bude u startovní loď, udělá obrát. A odjede vlastně jakoby za startovní loď a otočí to znova takhle. Ale prostě musí si uvědomit, že v tenhle moment samozřejmě ne, jakoby mají všechny právo. Ne, ale jde o tu první fázi, kdy teda zpomaluje, ale dojíždějí další lodě. No, pokud stejně, ona nezastaví na fleku. To znamená, že ty lodě musí mít akorát možnost zase reagovat. Jo, jo. Jo? Jo. K tomu se dostaneme, to jsou tady x možností startů a podle toho se pak posuzuje, kudy vlastně musí jet. Tak. Samozřejmě tohle je z důvodu bezpečnosti. Jestliže je to možné, loď se musí vyhnout lodi, která je převržená, nebo dosud nezískala obratnost po převržení. Nebo je zakotvená, nebo uvízla na mělčině. A nebo samozřejmě pokud se snaží pomoct plavidlu nebo osobě v nouzi. To dává logiku, je to zase kvůli bezpečnosti. Jestliže je to rozumně možné, loď, která nezávodí, nesmí překážet závodící lodi. To znamená příklad, loď dojede, to je vlastně nejčastější porušení tohle toho. Loď projede cílem, dokončí, tím pádem už není závodící. A najednou tam začne něco vymýšlet na cílový čáře a vlastně tam omezuje ty lodi, které ještě dojíždějí do cíle. To znamená, že když projedete cílem, vody je dostatečně daleko od té čáry a tam řešte sundávání spinakrů a já nevím, vaření obědu, když to řeknu na moře. Ale ne, že to tam postavíte v té čáře a zůstanete tam stát. Tak. A vyjímat plavby svým správným směrem, loď nesmí překážet lodi, která přijímá trest nebo pluje na jiném úseku dráhy. Jo, to znamená, jestliže loď se rozhodne třeba napravit dotek se značkou, začne dělat 360 a já jako nejedu na ní přímo bez nějaký změny směru nebo něčeho, ale byl bych někde tady jako nahoře, jasně, že bych jí vinul, tak si na ní nemůžu spolout a jít po ní, abych jí dohnal do toho, že ten trest vlastně třeba nedokončí nebo bude tam muset něco vymýšlet, jo? Nic. To je špatný. No, ještě jdeme chvilku dál. Tohle slovo teďko vynechám. To je jenom možná rychlý věci, tohle je spíš pro rozhodčí teďkom tyhle ty věci, ale to přeskočím samozřejmě. Pro vás je důležitý před každým závodem si přečíst vypsání závodu a hlavně plaketní směrnice. Protože samozřejmě každý závod je upravený, kromě toho, že tam jsou závodní pravidla, které jsou obecně platné, tak je kvanta věcí, které se upravují až v konkrétních plachetních směrnicích. To znamená třeba, jaký se jedou dráhy, jaký je ten alternativní trest, použití vlajek, na nějakou vlajku budete startovat a tak dále. Samozřejmě, když se přečtete plachetní směrnice, tak víte úplně kulový na té vodě. A jste tam zbytečně. Tak, startování rozjíždě. Tohle je popsaný klasická startovní procedura, která je v závodních pravidlech, ale zase proto musím číst plachetní směrnice, protože rozhodčí můžou napsat jakoukoliv jinou proceduru. Jo, to znamená, je důležitý si to přečíst. Zejména třeba na moři se vám stane, že nebudete startovat systémem 5410, ale budete startovat systémem 10410. Jo, nebo tam budete mít 10510. Jo, to se prostě záleží, jak to vymyslíte rozhodčí. Takže z toho důvodu to musím vědět. Jinak pět minut před startem jde nahoru třídová vlajka. To znamená, že jestliže bude mít námořní jachty vypsaný v plachetní směrnici, že startují na vlajku T, tak prostě pět minut před startem se ozve zvuk a na lodi rozhodčích buď bude vytažena, nebo se zvedají takový ty klacky s těma vlajkama. Prostě nějak bude zvednuta ta vlajka. 4 minuty je příprava. Důležité pravidlo z toho důvodu, že od tohoto momentu začínají platit skutečně závodní pravidla úplně natvrdo. To znamená příklad, po té 4 minut musíte mít vypnutý motory na velkých lodích. Pak tam budou ukázány ty vlajky.
minutu před startem je takzvaně poslední minuta a zase podle systému startu pak to vysvětlím, co vlastně následuje. A v momentě startu samozřejmě je spuštěna ta třídová vlajka a tím je vlastně odstartována. Může být, nebo velmi často na, zase na námořních závodech, tyhle ty informace samozřejmě jsou dodržované, houká se na nějaký sirény nebo na něco, ale následně potom je ještě řečeno, já nevím, bylo pět minut do startu, nebo byla dána výzva pro třídu, já nevím, kafe 24, tady na svým myslím. Tak, jak jsem říkal, systém startu, to znamená to časování těch startů a různých znamení, je možný měnit v pasivní směrnici, takže na to dávat pozor. Vlajky tříd, co si tam rozhodčí napíše, to použije. Jo, tam není nikde definováno, že to musí být nějaká konkrétní vlajka pro tu konkrétní hodní třídu. Tak, tady je klasická vlajka, že z vyzývacích znamení si rozhodčím, že vybrat vlastně cokoliv. Samozřejmě on některý vlajky určitě nepoužije, protože by si těm trošku udělal bordel na startu, ale může tam napsat cokoliv. Můžu se zeptat, ano. Když se rozhodčí splete a tu minutu před startem stavne vlajku dvě minuty před startem. No tak od toho má vlajku AP, no a dvakrát to odhouká, stáhne to a ten start. A když to neudělá, tak mám startovat jako minutu po stažení nebo až? Tak startuji tak, jak je signalizace jeho a případně můžeš dávat žádost o nápravu, no. Že to je chyba závodní komise. Ale pokud je rozhodčí normální, tak okamžitě ten start přeruší. No, protože jinak si stejně by to dopadlo tak, že by mu ta protestní komise následně nejspíš tu rozdíšku celou anulovala na konci. Tak, který vlajky na přípravu můžou být použity? Nejjednodušší start, vlajka P. To znamená, v tenhle moment ty lodě, když jsou přes čáru, tak se můžou vrátit jak chtějí. To znamená, klidně vjedou do čáry, přes čáru zpátky, tam se otočí a odstartujou. Nebo když jsou u bojky, tak samozřejmě klidně tu bojku obeplujou. Není tam žádné omezení. Tam je důležitý, že se musí dostat pod prodloužení té čáry, když byly přes. A odstartovat samozřejmě pak znova mezi bojkou a lodí. Jo, tohle ta žlutá z nějakého důvodu prostě byl start teďkon, protože tady u vlajky P nemá jakoby minuta žádný význam, akorát, že se houká a sundává se ta vlajka P, ale jinak, když bude tady 30 vteřin před startem loď a ještě to stihne celá se vrátit a v momentě startu bude celá schovaná, tak ani nic neporušila. Takže může vyvostřit a klidně odjet. Když jí to samozřejmě ty lodi, kteří tady stojí, dovolí. Druhá možnost je pravidlo vlajky I, což je tato vlajka. V ten moment už je důležitá ta poslední minuta. V momentě, kdy loď v poslední minutě před startem, to znamená minutu a méně, se dostane nad prodloužení čáry, tak se musí vrátit za jedním z konců. Jo, nemůže se vrátit tady do čáry. Černá vlajka, to je to nejhorší varianta. Tady je tvořen trojúhelník. Trojúhelník je tvořen návětrnou značkou, startovní lodí rozhodčí a bojkou. Jestliže loď vjede do tohoto trojúhelníku v poslední minutě, tak je rovnou diskvalifikovaná. A nemá možnost žádný nápravy. Ona se to samozřejmě zase, jak se to doví? Buď se to doví tak, že v případě, že by těch lodí tam bylo víc, nebo respektive by rozhodčí nepoznali všechny, kteří porušili tohle pravidlo, tak stejně ten start budou opakovat, aby měli opakovat. A napíšou všechny ty lodi, které viděli, tak si napíšou, tím je diskvalifikují a zobrazují to na tabuli, která je pověšena na startovní lodi. Samozřejmě na moři je to nahrazeno většinou pasivní směrnicí tím, že se to nepíše na tabuli a že se přes vysílačku hlásí, já nevím, loď číslo 1, 5, 7, diskvalifikace na černou vlajku. Potvrďte. No, jednička řekne, potvrzuji, no, a tím je to vyřešený. Druhá varianta je, že po startu, to byla jenom jedna loď, tak se klasicky odstartuje a po startu se ve vysílačce zase ozve,
pětka přes čáru černá. A nebo ještě varianta u menších, když jsou to menší závody, kde jsou menší lodě a nemají hlavně vysílačky, tak to, že tadyhle na jedničce, jak je ten, nějaký ten gumový člun rozhodčí třeba, tak má tabuli a tam má ty lodě vypsané. Případně za váma může přijet motorový člun rozhodčí a řekne vám, byl jsi přes. Už nezávodíš, ano. Máš pauzu. To je ke startu. Tak, to jsou starty. To je roka, že hlavně ty vlajky, protože uletíš. Další vlajka, která se používá často, když je nějaká loď přes čáru, nebo porušila minutový pravidlo, tak rozhodčí po startu vydají ještě jeden zvuk a vyvěsí tu ve vlajku. Pokud to samozřejmě není napsáno v platných směrnicích, tak by rozhodčí nikomu nic říkat neměl. Zase na moři většinou těch směrnicích to je napsané, že se to bude oznámeno rádiem. Jo, a na malých závodech prostě, že jezdí fajráci nebo feby nebo něco takového, jak se vůbec nic nehlásí. Naopak nesmí. Ještě jedna důležitá věc je, že to je jediný znamení závodu tohle, kdy musí být zvuk od rozhodčí. Standardně rozhodují ovšem vlajky. To znamená, že když selže zvukový znamení, tak se nic neděje, stačí, že ta vlajka šla včas, jak měla jít. Pouze u tohoto znamení, jedinýho ze všech celých závodních pravidel, rozhodčí musí vydat zvuk. Ale nikde není definováno, jaký ten zvuk bude. Jo, to znamená, že jestliže třeba standardně rozhodčí nosí na krku píšťalku, z důvodu toho, kdyby selhalo nějaká ta fanfára, co tam mají na to startování, tak samozřejmě stačí, že mu píská na píšťalku. Dokonce byly případy, kdy se posuzovalo v protestní komisi, že rozhodčí neměl ani píšťalku, pískal na prsty písnu. A rozhodčí, nebo závodníci tvrdili, že to nebylo slyšet, ono to samozřejmě nemusí být slyšet, až na druhou stranu startovní čáry, jo. To většinou stejně není, to znamení. Ale stejně tak prostě protestní komise si pozvala rozhodčího do kanceláře a řekla, můžeš nám tady zapískat na prsty, jak pískáš? On písknul, protestní komise odhuchla a bylo uznáno, že pískal dostatečně teda. Tak, co udělá rozhodčí, nás nezajímá. Druhá možnost je, že těch lodí, co porušili pravidlo, bylo více a rozhodčí je všechny nepřečetli. Pokud samozřejmě bude přes čáru, toho se nám to na IFE, kdy bylo 18 lodí na čáře a bylo 9 jsme jich vyhodili, ale všechny jsme přečetli, že jsme viděli, které lodi to jsou. Takže v ten moment samozřejmě nemá důvod rozhodčí tu vlajku vůbec vedat. Že prostě ty lodě identifikoval. Ale samozřejmě pokud se stane, že tam nějaká loď byla schovaná, prostě třeba že to číslo zmizelo za genou nějaký jiný lodi a tak dále, tak by rozhodčí měl lajkovat tuhle tu lajku s dvouma zvukama. A to znamená, že vlastně ten start je zastavený. Ty porušení se mažou všechny s výjimkou černý vlajky. Jo? Jak jsem říkal, při té černý vlajce, když rozhodčí vlastně vidějí lodě přes čáru, neviděli, ale všechny, nemůžou všechny napsat, že tam je schovaný. Tady vyvěsí tuhle tu vlajku a pak se jde psát na tu tabuli nebo říká se do vysílačky, kdo co. Tahle ta vlajka, když rozhodčí příklad, se čeká se na to, až se ty lodě začnou vracet jakoby, znovu, aby se startovalo. A rozhodčí pak zahouká jednou, tahle vlajka jde dolů a za minutu na to jde zase vyzývací znamení tý třídy. Tak. Jinými slovy, rozhodčí viděli všechny, kdo byli přes čáru a jedna nebo více lodí byly přes čáru, když to řeknu. Tenhle ten je, rozhodčí nepřečetli minimálně jednu loď a tudíž ten start se bude opakovat. To tady bylo. Tak, dotek ze značkou, to jsme si řekli, že loď, která závodí, se nesmí dotknout startovní značky před odstartováním. Značky, která začíná, vymezuje nebo končí úsek dráhy, na kterém loď se nachází, nebo cílové značky po dokončení. Co to znamená, když na trati bude více značek a vy bouchnete do značky, na kterou nejedete, že byla třeba pro, udělají se dvě návětrné jedničky. Vy jedete na té lodi, která je rychlejší a máte tu zdálnější jedničku a vy bouchnete
do té značky, kterou vy nemáte popsanou v těch platných směrnicích jako vaší značku, tak stejně se porušuje, můžete je dál. Samozřejmě to samé nemůžete bouknout ani do cílové značky, dokud jakoby, nedokončíte. Dokončíte v momentě, kdy projedete cílem a opustíte cílové značky. To znamená, že když projedete cílem, odjedete 100 metrů a pak kdyby se vám náhodou stalo, že když se budete vracet do přístavu, tu bojku trefíte, tak už v tomhle jste nebyli závodníci a nic se neděje. Ale mohli by potenciálně jste tam v tomhle mohli překážet hodin, který ji dokončujou a mohli byste porušit to, to pravidlo o tom nepřekážení. Jo. Ale za to do ten opožděný úplný do té s tou značkou samozřejmě nikdo vás trestat nebude. Já mám taková zajímavost, výjimku mají surfy, ty na ní můžou ležet, kopat do ní a všechno, jo. Kdo? Ne, Dačmin. Ne, nic jsem neřekl. Možná, možná kajty, ale to nevím. To je pro mě španělská vesnice. Zkrácení dráhy, teda přerušení. Dojde k tomu, že přestalo foukat, nedej bože se rozhodčím utrhla značka, ta dráha už nemá ten tvar, jaký by měla být. Nebo je to z nějakých jiných příčin, regulární, naopak začalo foukat třeba strašně moc a už je to nebezpečný, tak rozhodčí vyvlékuje tuhle značku, za tuhle vlajku, dá k tomu tři zvuky a rozhodčka je přerušena. Přerušení v kombinaci s vlajkou H, rozdížka je přerušena, další signalizace nebo znamení bude dáno na břehu. To znamená, že v ten moment můžete v klidu jet do maríny. Že rozhodčí skutečně musí to řešit až na břehu. A třetí varianta, přerušeno, dneska na to kašleme. Jo, takže když tam je tahle vlajka, tak už je jasný, že žádná rozdížka ten den nebude. Takže máte klidně možnost, třeba když se chcete ještě dokončíte nějakou závod tam rozdíšku na moři, jsou 4 hodiny a vy si řeknete, já jedu do hospody nebo jedu se koupat, tak se nemusíte bát, že by ještě najednou rozhodčí se splašil a řekl, tak tam dáme ještě jedno. Zkrácení. To je tahle vlajka, vlajka S. Příklad, máte tráť vypsanou na 2 kola. A začne to lehat. A rozhodčí prostě potřebuje tu rozdíšku odjet z důvodu prostě časového plánu nebo toho, že další den už ví, že nebude foukat vůbec a prostě potřebuje těch rozdíště víc. Tak má možnost tu rozdíšku zkrátit. Zkrátit ji může buď u obeplované značky, to znamená, že máte nějakou bojku, tady někde bude stát člun, a tam bude vyvěšený to S-ko. V ten moment je cíl mezi tou bojkou a tím člunem. A je to tak, ne že tu bojku budete objíždět a pak teprve pojedete do ní ze zhora. Prostě v ten moment, jako kdyby tohle už nebyla bojka, ale jako kdyby to byla cílová značka a cílová loď. No, to znamená v tom směru, jak jedete, prostě protnete. Druhá možnost je, pokud máte, když se to používalo na Lipně, když jezdí kajutovky, že lodě museli v každém kole projet jakoby startovní čárou znova. To znamená, v ten moment může ten rozhodčí vyvěsit esko, dvakrát zahouká a vlastně, když ta první loď protne, vlastně to přepnu třeba druhý kolo ze tří, tak v té čáře vlastně to usekne. Další možnost je brána. No, znáš, je dole brána, tak cíl je, ale pozor, v ten moment není cíl mezi motorovým člunem a bojkou, ale cíl mezi těma dvouma značkama brány. Viděl jsem na do závody, že to napálili ty lodě mezi ten motorák a tu bránu. V ten moment samozřejmě nedokončil a neprojeli cílem. Jo, takže v ten moment, když jsou dvě, tak prostě mezi ty dvě bojky. Vždycky si pamatujte, že to je tak, jak jeďte tak, jako kdybyste vlastně, jako kdyby to zkrácení nebylo. A neuděláte chybu. Jo, že v ten moment projedete tu trať vlastně, nebo ten cíl trefíte. Radši nad tím moc nepřemýšlejte, jsem vůbec. A ještě jedna věc, že zkrácení dráhy musí být signalizováno dříve, než ta loď protne tu pomyslnou čáru. Ale dříve by jeho omezení, že to muselo být ještě jakoby předchozí značkou, nebo něco takového. Teď je to tak, že klidně rozhodčí to může useknout 2 metry před lodí, prostě zvedne tu vlajku, houkne dvakrát a ta loď najednou dojede. A už je to vlastně průjezd platný.
Je to stojovo pro, aby se dalo zachránit co nejvíc rozjížděk, když prostě se rapidně začne klesat vítr nebo něco takového. Na druhou stranu se vám může stát, rozhodčí to vám vždycky posoudit, jestli to teda chce udělat nebo ne. Nebo je nás vážit důsledky toho, jestli to udělá, že zkrátí, lodi projedou cílem, projede 10 lodí cílem a následně na to další 50 lodí prostě tam jde vykysnout a zůstane tam stát. Tak i tak může rozhodčí rozhodnout o tom, že tu rozjížďku přeruší. Je to podle pravidel. Jo, já vím, že samozřejmě pak těch 10 lodí jako by ho nejradši nahánělo po břehu někde, ale je to na jeho zvážení, že to je případ, kdyby ho posoudit, to jako neregulární rozjížďka z nějakého důvodu, jo, nebo to je z tohohle důvodu tenhle moment. Takže i ta varianta se vám může stát jako závodní. To je to S-ko. Jo, tady to je namalovaný. Takže tady stojí člun, lodě od normálně objíždějí levobokem, to znamená, loď normálně projede tady a tady vlastně je cíl. Brána, jak jsem říkal, cíl je tady mezi tím. No, a tento. Změna následující značky. Zase. Jsou různé varianty. Na moři se můžete setkat s tím, že tam třeba nebude ani použita vůbec žádná vlajka a že to bude oznámeno pouze přes vysílačku, ale to zase záleží, jak je nadefinováno. Ale pokud není definováno o tom nic, tak platí tyhle, to, co je tady napsané. A používá se to situaci, kdy dejme tomu skočí vítr o 25 stupňů během rozjížďky a rozhodčí potřebu přesunout na větrnou bojku někam prostě tak, abyste jeli skutečně stoupačkou a ne abyste jeli jedním kurzem jak autobus. Takže, varianta jak to udělat. Vyvěsí vlajku C, to je tohle, a má variantu. Buď tam na nějakou tabuli napíše nový kompasový kurz, na to, kde bude ta nová pozice té značky. Druhá varianta je, že tam dá Cčko a zelený trojúhelník. Tohle to znamená, že musíte hledat tu bojku někde vpravo od té původní pozice té bojky. Červený obdélník znamená, samozřejmě hledám vlevo. A může nastat kombinace, že k tomu ještě přibude znaky plus a minus. Plusko, prodloužení dráhy, minusko, samozřejmě zkrácení. Jo, a může být kombinace, že to bude doleva a ještě minus třeba. Tak, to je ono. Důležitý potom je, že pokud máte nějaký tvrdý tratě a když tam bude víc boje, tak pokud rozhodčí to označí u té návětrné bojky, že se to nějak bylo potřeba změnit a ty boje tam bude víc zatím, tak ty ostatní už vám přehážou tak, aby ten tvar vypadal, tak mají právo to vlastně, že to přehodějí a vlastně bude to všechno zase v tom původním tvaru. A nebudou vám to na každý bojce už pak signalizovat. Tak. Levé vlajka se používá v případě, že uplave bojka a rozhodčí nemá žádnou náhradní, tak tam jedou s člunem, zvednou tuhle vlajku a v ten moment je to vlastně místo té bojky, je ten člun značkou. A je, poznáte to ještě podle toho, že ještě vyvěšená ta vlajka, tak rozhodčí neustále opakovaně, většinou pískne na píše, ono vydává nějaké opakované zvuky. Zase na moři nejspíš by vám to ještě bylo oznámeno asi rádiem. Osobní základní prostředky to není. Tahle vlajka ještě se používá velmi často, to určitě všichni znáte, odklad rozjížďky. Dva zvuky, rozjížďka je odložena, jeden zvuk dolů, za minutu bude dáno vyzývací znamení. To je v případě, že to samozřejmě vlajkováno na lodi rozjíždí. Pokud je to na břehu, tak je potřeba zase v platných směrnicích se dočíst, za jak dlouho rozhodčí může startovat po tom, co stáhne tuhletu vlajku. Podle toho máte čas, abyste se připravili na, nebo dojeli vlastně pak na pozici startu. Na moři se dává většinou hodina nebo dokonce dvě hodiny podle toho, kdy se staví ta čára, aby ty lodi byly schopni vlastně s tím maríny bezpečně vyjet a nebo mátili se ještě mezi molama. Jinak na velkých závodech tady v Čechách bývá standardně 30 minut. Ale zase je to podouvážené. A zase tam existují ty kombinace s háčkem, odložili jsme, nefouká, jeden na oběd. A nebo háčko, nefouká, jdeme do hospody úplně. Tohle
čtvrtá vlajka, znamená další rozjížďka bude non-stop. Dále znamená, že na břehu byla vyvěšena nějaká vyhláška. To znamená, že jestliže uvidíte, že rozhodčí jde s touhletou vlajkou, houkne jednou na břehu, tak jdete se podívat na nástěnku, co tam kde visí. Asi vám tam poslal nějaký líbec brief. Modrá vlajka, samozřejmě ta se vytahuje na cílový čáře. Pohon, tak ten tady asi u těch námořníků řešit nebudu. O tom by mohl právě tam v vašich Brabců, viď? Případně, kde ho máme, jo, nebudu. Pán tady tam. Měla na hajku. Aha. Tak. Zase, pokud rozhodčí vyvěsej, a to se měla může stát i na moři, tenhle tu lejku, tak to znamená, že všichni na palubě musí mít na sobě vestu. Nemluví se tam už o žádných harnesech nebo o něčem takovým, pokud to zase není napsaný v padní směrnici, že by to bylo zpřísněný, ale zrovna jsme to, letos jsem to vytáhl na moři taky jednou, že bylo to foukalo hodně a byli závodníci už unavený, tak jsme tam radši vytáhli Y-lonko a prostě všichni museli to dostat. Na druhou stranu to byla dobrá kontrola, jestli ty... Všichni to věděli. No, zrovna ty IFE, tam je výhoda, že tam jezdí ty posádky, takže většinou no, vždycky mají v té posádce aspoň jednoho, který, minimálně jednoho, který jako by ty pravidla aspoň zná, že tohle to věděl. A my jsme to teda ještě hlásili jako vyvětšená vlajka Y, povinnost oblé záchranné prostředky. No, pak si měl vidět ten fofre, všichni nehledali najednou v těch lodích, kde ty vesty jsou. Že? A vám samozřejmě, aby se vrátili, nebo respektive se vám dopočítali výsledky, z nějakých předchozích rozjížděk, nebo to vždycky záleží na tom, jak rozhodne ta protestní komise, tam může dát nápravu dle svého uvážení. Jo, tam není dáno, že prostě se to stanovuje přesně takhle. Třetí věc je samozřejmě v případě, že byste poskytovali někomu pomoc. Budete někde tahat nějakého utopeného, nebo tak, budete odtahovat loď do přístavu, že prostě tam nejsou žádný čluny, který by byli schopni tu velkou barku odtáhnout. A vy prostě budete nejblíž, tak samozřejmě první, tak se zeptáte, to je i vaší povinností, jestli nepotřebuje pomoc, on pokud řekne, že jo, tak prostě loď vemu, zavážu ji za sebe, nebudu řešit, že jsem byl první, tak prostě vaší povinností je poskytnout pomoc, otáhnu do přístavu, dám žádost o nápravu a rozhodčí vám samozřejmě přiznaj, když budete mít potřeba poslední průjezd na té police, budete mít jedničku, tak vám vůbec o ničem ty rozhodčí nepřemýšlej a hned vám fláknou samozřejmě zpátky jedničku pomocí náhrady. A ještě určitě vám poděkuju na nástupu, že jste byli čestní a slušní. A potom je jediný, kdy můžete žádat o nápravu, když nebudete mít ta loď zničenou, nebo nebudete zraněný, je pokud loď porušila pravidla a byla za to porušení pravidel v souběhu s tím diskvalifikována podle pravidla čestního plachtění. To je ten případ, jak jsme si říkali, kdyby třeba někdo volal na to místo k obratu, tam došlo k tomu, že vy byste otočili, mezi tím se kolem vás prožili úplně do nějakého plbídí hlušiny třeba a kolem vás by se prohnalo 20 lodí. To prostě vaše umístění cíle by bylo výrazně horší, než kdyby se k tomu incidentu nedostalo. Tak samozřejmě v tenhle moment máte možnost taky žádat o nápravu. Pravda je, že naštěstí to vyhazování na to pravidlo 2 a 69, to jsou fakt ojedinělý případy. Za loňský rok v Čechách vím, že akorát jedna loď byla diskvalifikována na čestný plachtění, respektive tam to bylo nadávání teda, jo, mezi závodníkama. A ještě věkově hodně rozdílný na tom. Dospělej křičel na mládežníka, takže tam to skončilo diskvalifikací. A to jsou teda jediný čtyři body, kdy můžete žádat o nápravu, jak říkal Kuba, určitě ne, protestovat na závodní komisi. Tak. Máte nějaký dotazy? Dejte se, co chcete, já vám odpovím, na co budu chtít. Zatím ne, asi těch informací bylo tolik, že ono opravdu ty pravidla bohužel jsou poměrně hodně složitý. Kdybyste do toho chtěli někdo víc zabřednout do těch pravidel, tak doporučuji na stránkách zase sailingu.cz je vlevo pod menu, kde jsou nějaké ty dokumenty a všichni možný ty, tak je tam obrázkové pravidla. Za prvé tam jsou testy, vy si můžete po volných večerech pustit test, je tam 10 otázek, takže to máte hotový, za 5 minut máte odpovězeno. Má to různý úrovně, můžete si dokonce nastavit, že chcete situace konkrétně, abyste dostali testy z situací na návětrní bojce,
na závětrný, na startu v cíl, na cíli a tak dále. A fakt je to výborná jako i hračka na dlouhý zimní večery. Krom toho, tam najdete i v tomhle obrazovejch, tam najdete kompletně celý casebook, což je další knížka těm závodním pravidlům Mechtingu, která vlastně funguje jako výklad těch některých dalších pojmů ještě jako jen. Takže tam samozřejmě, a ten casebook je na těch stránkách dokonce přeložený do češtiny. Jo, pak tam najdete, jinak ten casebook ještě najdete i v dokumentech klasicky jenom tištěný, když se budete chtít stáhnout do nějakého tabletu nebo do telefonu, tak je to tam samozřejmě možný stáhnout taky. Pokud byste někdy jeli match racing nebo team racing, tak scoutovka má asi team racing ne, ale match racing by se mohl někde vyskytnout, tak ještě existuje takzvaný callbook a ten je rozdělený speciálně pro match racing a speciálně pro team racing. A tam zase vlastně se dovíte nějaké další zajímavosti ke konkrétním situacím. Ten je teda, ten už je v angličtině, jo, protože ten se nepřekládal. Takže to jsou asi tak dokumenty, který když tak můžete čerpat na příště, abyste to... Máme vypsány tři rozdíšky. No. A bude nějak skvěle foukat ten den. Můžu vyhláškou na břehu přidat? Vzhledem k tomu, že to je vlastně změna časového plánu, tak by si o tomhle tom, naprosto, aby si s tím neměl žádný problém, tak by si o tom musel už rozhodnout většinou do 9 hodin předchozího dne. Takže ty se podíváš večer na, nebo odpoledne se podíváš třeba sobotu na předpověď a zjistíš, že v neděli prostě má bourat a že to se má být pěkně, tak když to uděláš vyhláškou večer, že měníš časový plán závodu na další den, tak je to v pohodě. Pokud tohoto nestihneš, tak pak je jediná varianta sezvat si kompletně všechny závodníky a vzít třeba ideálně startovní listinu a všichni tím se ti podepíšou s tím, že souhlasí. Pokud si podepíšou všichni, není problém, jde se na vodu. Pokud jeden se najde, jeden, který řekne ne, což byl případ třeba zrovna mistrovství ORC leto, ta loni už, co bylo, tak bohužel ten závod končí, nebo ten den nemůžeš. A když mám vypsaný 3 nebo 4 rozdíšky, ale mám tam, že poslední rozdíška se končí do 4 hodin, a já poslední tu 3. nebo 4. odjedu ve 2, tak tam mám ještě 2 hodiny fora. Já ti doporučím, nepíš si nikdy 3 rozdíšky na den. Jo, prostě dám... Napíšeš, ideální varianta, napíš si první start závodu toho dne, bude v 10.00, další rozhodnutí, byl závodní komise. A ty prostě, když odejdeš 4 rozdíšky, tak odejdeš 4, když odejdeš 1, tak odejdeš 1. A aby se za toho lidi nemuseli, nebo nechodili furt ptát, a ještě se bude závodit, ještě se nebude závodit, no tak když budeš vědět, že to chceš ukončit, tak tam vytáhneš APA a tím pádem všem je jasný, že prostě padla a jde se na večeři. Jo, ale jako psát si, ono samozřejmě bývá, na mistrovství světa některých tříd bývá, že se nepojede žádný den, že se nepojede více jak, tolik a tolik rozjíždě. Ale pak prostě přesto nejde vlak. Jo? Může tam být zase, že pokud v případě, že se nestíhá časový plán, že je naplánováno třeba 3 rozjížďky na den, zná je to na 5 dní, celkově 15 rozjížděk, tak, že když se to nestíhá, takže může se jet maximálně o 1 víc, to znamená, že by se dál mohlo jezdit po 4. Jo? Ale musí to být všechno specifikované dopředu už tohleto. Ještě nějaký dotazy? Ty jsi říkal, že ukážeš ty pravidla, kdy to neplatí, že je budeš specifikovat potom ještě na lodička, takže se budeš tomu právě. Počkej, vydrž. 18 neplatí. Mezi loděmi napačné větru při křižování proti větru, tam je to jasný. Lodě jedou takhle, ne? No. Tam to teda neplatí. To je ano, tohle to jsou momenty, kdy neplatí. Kdy se 18 neuplatí. Jo. To je to, proč jsi říkal, že máme dojíždět na návětrnou boji... Přesně tak. Jo. Mezi... mezi loděmi, která přibližují se ke značce a která opouští, to je jaký jasný, tak ta už otočila. Ta, která už otočila, tak samozřejmě mezi, když jedna otočila a druhá ještě neotočila, tak mezi nimi už 18 taky neplatí.
A pokud se jedná o souvislou překážku, tak tam platí to další pravidlo, ta 19. Kde máš to místo, volání místa obratu a takovýhle tyhle ty blázenoviny. Já jsem nepochopil, otoč ty, tak to jako, že to do mě má nakouřit. Cože to? Když řekneš otoč ty, tak já se mu musím uhnout. Zvolání. Jo.